Vážení přátelé, já vás vítám v dnešní procházce vesmíru. Dneska jsem vás vzala na moji zahrádku, protože stříhám ještě hortenzie, tady zbytky, aby už se mohli připravit na růst tady v tomhletom novém roce. Takže teďka je mám ostříhané a připravuju do kompostu takové malé štěpy, aby se krásně rozpadly a udělali na příští rok zase nový humus. Tak. Takže to je jenom na úvod, na vysvětlenou, proč si dneska neprocházíme mezi našimi jednohonovými přáteli, nebo proč nejsme na procházce do Řečovy a tak dále, ale jsme na mojí zahrádce. Tak, začíná jaro a já miluju, protože to je období, kdy nám zpívají ptáci, to je období, kdy všechno začíná vonět, všechno začíná kvést, i když tady dneska teprve slezl sníh, však víte, že před dvěma dnama jsem vám točila video a tam bylo ještě spousta sněhu, myslím, že jsem měla dokonce i zasněženou čepici. Takže budu asi pravděpodobně přes to jaro a léto se věnovat hodně zahrádce, takže možná vám i ukážu nějaké věci ze zahrádky, protože v tom minulém videu jsme se bavili hodně o zodpovědnosti, převzetí zodpovědnosti, no a samozřejmě do převzetí zodpovědnosti patří i zahrádka, patří tam jistý způsob soběstačnosti, patří tam jistý způsob pochopení vlastně té zahrady, jakým způsobem s ní pracovat, co ona nám sděluje, co nám říká, jakým způsobem nás může léčit. Na své zahradě můžeme mít úplně všechno, co potřebujeme pro ten rok, pro svoje žití, pro svoje zdraví. Já si pamatuju, že vždycky, když jsem prožívala nějaké období náročnější, tak mě vždycky na mojí zahrádce vypukly prostě bylinky, které tam nikdy nebyly a potom třeba další roky už tam zase nebylo. Nabyly, ale na ten rok, který byl náročnější, tak na ten mi přišli, abych zkrátka si je mohla uzovávat. Já jsem takový typ, který chodí po zahradě a přímo to jí. Nic s tím nedělá, málo kdy si zalívám nějaký čaj. Prostě to žvíkám hned v tom originále, protože tak to mám ráda. Miluju kontakt s tou zahrádkou, ale o tom vám budu vyprávět někdy příště. Já bych vám dneska chtěla říct něco o strachu. Strach? To je pro mě něco jako mateřská společnost. To je základ vlastně úplně všeho. Je to nejnižší vibrace, která spadá vlastně do první čakry, která nás stahuje vlastně do chladna, do zimy, neprokrvují se nám vlastně nohy, ruce, tak to je vlastně věc, kterou dělá strach. Jenomže potom máme ke strachu vlastně různé hormony. To jsou třeba, můžeme tomu říkat, mateřské firmy tady k tohoto strachu. A ty můžou být úplně různorodé. To může být například nejistota, pocit nesvobody, může to být nějaký hněv, vztek, může to být nějaká neschopnost komunikace a vždycky to spadá taky do nějakého kousku vlastně nebo do nějaké té čakry. Takže podle i té čakry můžete poznat vlastně, kde se teďka momentálně vibračně nacházíte, podle toho, v jaké dceřiné společnosti teďka momentálně pracujete. Tak, takový okamžik, když já jsem v nějakém strachu, anebo když jsem v nějaké odnoži strachu, tak je ohromně důležité, abyste si převzali zodpovědnost za svoje vlastní myšlenky. Víte? Tam je ohromně důležité si uvědomit, že když se nacházíte někde, v nějakém prostoru, ve svém vnitřním nějakém prostoru, tak zaujímáte jistou vibraci. A ta vibrace prostě vibruje takovým způsobem, jakou vibraci jste si vybrali, a může to být pocit nejistoty, může to být třeba kritika, může to být pocit neschopnost odpustit, může to být nějaký hněv. Každá vibrace má tón a barvu, ale hlavně je potřeba si uvědomit, že není naše. Že jsme si pouze vstoupili do té firmy, ale tu firmu
založila její mateřská firma. A ta mateřská firma se jmenuje Strach. A tohle to jsou dceřiné firmy, kde my teďka jsme vstoupili a chceme si vzít nějaké benefity, třeba v podobě hněvu nebo vzteku, ale uvědomte si, že to není naše záležitost, to nejsou naše benefity. To patří mateřské společnosti Strachu a jejím odnoží, který právě teďka momentálně prožíváme. Takže je potřeba v tenhle ten okamžik si uvědomit, že pouze pracujete s energií někoho něčeho jiného a převezměte zodpovědnost za to, že teďka momentálně máte v sobě tady k tuhle tu energii. Uvědomte si, že něčím procházíte, něco vás rozčililo, rozhněvalo, nějakým způsobem třeba naštvalo, nebo nějakým způsobem s váma prostě zacloumalo, ale to je něco, co přišlo zvenčí. My jsme si kdysi vyprávěli o entitách, které vlastně přijdou z astrálního světa, nebo nepřijdou, protože on je tady pořád mezi námi, ale je to vlastně prostor, jako kdyby astrálního světa. No a tyhle ty entity potřebují takzvaně nažrat a my jim dáváme švédský stůl, pakliže právě si neuvědomíme, že to není naše a nepřevezmeme zodpovědnost za naše chování. Takže v ten daný okamžik si jenom úplně jednoduše uvědomte, že přebíráte zodpovědnost za vaše chování vzhledem k tomu, když si uvědomíte, jako proč máte tenhle ten, já nevím, třeba nejistotu nebo pocit hněvu. Tak proč je tam ten pocit hněvu? Tak vždycky si uvědomíme, že když se nám něco děje, tak se to musí týkat vždycky nás, vevnitř nás. Takže běžte ven, pořádně si zalažte boty, botasky, běžte rychlým krokem a uvědomujte si, že něco ve vás ještě je, co vám tam teďka zavazí a co vám teďka dělá tady ten pocit třeba hněvu nebo nejistoty nebo kritiky nebo vzteku nebo čehokoliv jiného. A jenom si uvědomte, že to tam je už někde jako kdyby ve vás a teď se tam nabalilo něco nového a to nového taky možná přišlo kvůli tomu, abyste to staré už propustili. Je potřeba převzít zodpovědnost za veškeré svoje myšlenky a za veškeré svoje emoce. Vtip je totiž v tom, že v momentě, kdy my nejsme přítomní, tak se nám vkrádají různé možnosti k přemýšlení a různé možnosti k zacitování. To jsou právě ty myšlenky a to jsou právě ty emoce. V momentě, kdy převzete zodpovědnost, to znamená, že vy musíte jít do té pozice, že jste přítomní a v momentě, kdy jste přítomní, tak tyhle ty věci už se vám nemůžou dít, protože vy převezmete zodpovědnost sami za sebe, za svoji energii, už ji nedáváte jako kdyby v plán komukoliv jinému, ale berete si ji do svých rukou, jako kdyby si hlídáte tu energii, ale není to tak, že byste si ji nějak prostě děsivě hlídali, ale jenom si uvědomujete, že jste v tom těle a ta energie tam s váma přirozeným způsobem a velmi ráda zůstává. No a vlastně to je asi tak všechno, co by stačilo k tomu, abyste vystoupili z té jakékoliv dceřiné společnosti anebo z té mateřské společnosti toho strachu. Takže já vám přeju, abyste zkoumali tady tyhle ty věci, abyste si zase celý týden uvědomovali, abyste se nima objali a obklopili a řekli tomu životu, ano, já chci na to přijít, jak ty strachy fungují, že oni nejsou moje záležitost, ale jsou vnější záležitost a pojď dávej mě ty strachy, já to chci prostě zažít a dělejte to vědomě a vědomě si dělejte tady tyhle ty úkoly a vlastně zkoumejte to, dívejte se, co se děje a uvědomíte si, že opravdu jste napadení zvenčí těma myšlenkama a nebo jste vyrušení zvenčí těma emocema, které samozřejmě tvoří ty myšlenky, že jste si nevšimli, že vás takzvaně napadly. A já vám na téhleté cestě zkoumání přeju moc zážitků a zkušeností, protože
tady tahle ta průzkumnická činnost je nádherná. Prozkoumávejte sami sebe, prozkoumávejte své nitro. Už je zbytečné se dívat pořád na vnější věci a nechat se zabavovat televizí a nechat se zabavovat telefonama a kamarádama a hrama a knihama a videama, ale už to pustíte a příroda nás volá, takže obujte si boty a běžte ven a zkoumejte tam sami sebe. Uvědomujte si v každý okamžik, co jste prožívali, jak jste se přitom cítili. Uvědomujte si, že to není vaše záležitost, že to přišlo jenom proto, protože jste si nehlídali vaše tělo. A zkuste tomu přijít na kloub, protože v momentě, kdy tomu přijdete na kloub, tak se osvobodíte a půjdete cestou svobody a volnosti, cestou bezpodmínečné lásky a vnitřní radosti, která není ani vysoká, ani hluboká, ani široká, ale která jenom je a jenom váma proudí a je ohromně osvobozující. A to bych vám moc přála, abyste si zažili. A máme tady ten stav nouze a to je prostě úžasná záležitost, kdy opravdu už nemusíme chodit se nechat zabavovat do barů a na diskotéky a na bowling a na všechny tady tyhle ty věci. A dokonce už jediný sport, který tady je možný, tak je vlastně opravdu jít do toho lesa a buď to si tam zaběhat, anebo zachodit a uvědomovat si tady ty věci. Spojujte se sami se sebou. Vypadá to, že ti politikové dělají tady nějaké špatné věci, ale oni jsou taky řízení ještě něčím zhora, něčím, co vlastně nám připomíná, že tady je ještě něco víc jak materiální svět. Je to ten duchovní svět, je to naše prapodstata a ta jim taky velí nějakým způsobem reagovat a oni tak reagují, tak se na ně nezlobme. Protože až se naučíme jít chodit sami do sebe, převezmeme za sebe zodpovědnost a nebudeme potřebovat někoho, kdo nad náma bude držet bič. A tak to je. Miluju vás. Mějte se krásně. Zkoumejte, prožívejte tyhle ty nádherné okamžiky sami v sobě, ve svém galaktickém systému Daniela nebo jakémkoliv jiném. A všechno je jenom tady o té zkušenosti, o tom prožitku. A to je to nejdůležitější. Mám vás ráda.